toho, který je nabízen v nejnižším sázkovém kurzu, a to je právě Bělka 16 se startovním číslem 13 v sedle s žokejem Josefem Bartošem. Zatím ještě ne, protože Bartoš je ještě na nohou a poliká informace od trenéra a také majitele Jaroslava Boučka. 16 zatím ve své kariéře vyhrála 10 dostihů, z toho dvakrát Velkou Pardubickou v letech 2007 a 2008. Loni byla o 3,5 délky poražena Tjumenem. Podíváme se na první vítězství 16. Bylo to s Dušanem Andrésem v roce 2007, tehdy byla Klisna nováčkem na startu Velké, ale navazovala na skvělé výsledky, ať už z ceny Vltavy nebo z ceny Labe, a v roce 2007 dokázala vyhrát zadrženě o plných 7 délek. Rok na to s Josefem Bartošem svůj triumf zopakovala. Když se děje něco velkého v překážkovém sportu, samozřejmě nemůže chybět 16 a její majitel, pan Jaroslav Bouček, který už je zvyklý na tuto roli, že vždycky rozebíráme šance 16 před dostihem. Co o ní říct, pane Boučku? My jsme to řekli hodně o ní, ona je spolehlivá, výborná, krásná. No, já si myslím, že říkala mě právě pan Váňa, že 4 dny před dostihem už nežrala, takže ona už poznala, že bude běhat zase další svůj velký dostih, takže já doufám, že zase ukáže to, co v ní je, a že bude v pořádku. Pokud by to bylo jako přes kopírák, myslím teď loňská a letošní sezóna, tak dnes by mělo přijít vítězství. No, to doufám, no, tak budu jí to přát a hlavně, aby to tak dopadlo. Máte zprávy o tom, že mimo to tu potravu, že by to mělo být v pořádku, že porážela v tréninku své soupeře? Já vím, že teda je úplně zdravá, já jsem bohužel si ji nemohl věnovat letos, protože jsem celý prázdně točil s panem prezidentem Havlem film Odcházení, takže jsem ji 2 měsíce neviděl, takže doufám, že, ale vypadá nádherně, takže doufám, že to tak dopadne. Děkuji, pane Boučku, samozřejmě hodně štěstí. Pane Olehlo, tak 16, no to je, jak jsem říkal, bylo řečeno už hodně. Když se podíváme mezi těmi ostatními účastníky, tak je hodně malá, to jsme už se také zmiňovali, a přeci jenom. Je hodně malá, ale čím menší zrůst, tím větší bojovnost. A jak řekla princezna Anna, musí mít obrovské srdce, že tak vyhrává a podává takové skvělé výkony. Může i v 10 letech pořád podávat ty výkony, které jsme byli zvyklí od ní vidět v předchozích rocích? Určitě, určitě můžeme, když bude zdravá, není problém, aby běhala třeba do 14, do 15 let. V Anglii je to úplně normální, že ty starší koně běhají v takovém věku. Takže vy ji vidíte jako favorita dnes? Určitě ji vidím jako favorita, nevím, jak je to s tím žrádlem u ní. Pepa to vždycky říká, že nežere a nakonec vyhraje, tak uvidíme. Děkuji, tolik 16.